Zdravím a vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme další díl ze série Momo Respawn 3D, prostě nová série, je to druhý díl, vy sledujete, že vás to teda baví, dáme si easy, prostě je tu Ghost Mod, easy, normal, hard, dáme si pro diváci, prostě je to Momo Respawn 3D, vy sledujete, že vás to teda baví, a bude spoustu dílů z tohle série, to bude pokračování z toho druhého dílu. My tady právě v minulém díle skončili tyhle části, já jsem páčil, byl jsem samotný, prostě rýma, kašel, krk, tím znáte, yes, tohle část, chápem správně, váci, chápem správně, další lokace, cože, to je škola, oh my god, to je škola, nějaká škola, nějaká osice, asi váci ne, chci help me, cože, další lokace, nějaký týpek, já si nevím, help, prostě, šťubníky, šíje, cože, ty zabugovaný, jsem schovaný, já jsem schovaný, výtah, help me, oh my god, další lokace, cože? Další lokace, help me, nice, ten pocit. Máme tohle baby, yes. Nějaký item, krky byli, je to jedno, postel. Ne, Momo tu je tu Momo. Velký problém, je tu Momo, snad to dáme, snad očuráme, snad to dneska vidíme, jaké levely. Jasně, Momo, čau, nejsem mrtvej, ať já si nevím. Nejsem mrtvej, on neví, kde jsem, on neví, kde jsem, čau. Čau, týpku, ne, on ví, už ví, týpku. Momo, už ví ten týpek, už ví. A já jsem mrtvej, výborný, jo, are, já jsem výborný, peskeli, já jsem mrtvej. Dáme checkpoint, máme checkpoint, baby, máme checkpoint, konečně mi dary a konečně mi jde rozumět. A dáme si mega rojci, všechno na té panové, musím vyzmrkat, prostě emoci a tak podobně. Ok, a panové, jsem zpátky, snad to dáme, tuhle hru názvem Momo, 3D space, další itemy, kabelík a je tu Momo, že? Je tu Momo, je tu Momo, čau kamaráde, čau týpku, pohodě. Pojď sem, Momo. Pojď sem, hlupáku. Pojď sem, nazdar. Kamaráde, pojď sem, puťa, puťa. Pojď, puťa, puťa, Momo. Je, jsme schovali a Momo právě neví, kde jsem, takže je to pohodě. Prostě je to nějaký desátý videjko, co právě dneska točím. Právě sobotu, tím sledujete, bude se u dalšího dílu z této série. On mi nevidí, cože, on mi nevidí, dobrá zpráva, neviděl, to je dobrá zpráva, čau. Ne, jak to, že mě viděl, to je čurák, to je pak, to nechápu, jak to mám dát reálně. A dáme si první tamhle, už říkám psátelé, sorry, říkám to pozad, to jsou psátelé, mi to sere, můj na vás to sere prostě, budu říkat, a dáme si mega tamhle. Dneska získá aspoň jiný level, nějaký level co dneska získat, právě že Momo 3D, SPACE, snad to dáme, yes. To je šťastný výtah, nějaká škola, nějaká budova spíš, jasně, oh my god, pojď, dáme to jasně, to je šťastný zemřík, ne, nějaká blbost, snad to dáme, čau Momo, právě to moc easy, něco tam bude kosmo, co prostě já můj easy, co to prostě překoná, to mod easy, pojď sem, Momo. On tu je, on mě viděl nebo co? Momo, pojď sem, kamaráde, tady jsem, jdu do postele se schovat. Jsme schovány a s námi neviděl ta lepší šera, zvaná Momo. Pojď sem, kamaráde, on tu nemůže. On mě neviděl, pojď, čau Momo, čau. Ne, on mě viděl, on mě viděl, on mě viděl, ne, jsem mrtvej, já jsem mrtvej, já jsem mrtvej, já jsem to dělal, já jsem to dělat neměl, já jsem to fakt dělat neměl, já jsem mrtvej, výborný, on se to nevšiml, jsem to dělat neměl, nebo to jsem dělat neměl, mě rychlej, cože, ta postava zvaná Momo je fakt rychlá, to jsem fakt dělat neměl, pane bože, snad to dáme, snad to dneska tu hru dáme, pokud ne, tak kdo chybá právě ve mě, co dneska získat po nějaké levely, právě jsem Momo, pojď, typečku, snad to dáme, prostě je to Momo, pojď sem, pojď, puťa puťa, kamaráde, tak co je s tebou, ty, jdi do pichu, pojď sem, hej, pojď sem, Momo, pojď, jasně, to je příštěra, zvedám Momo, snad to dáme, jsme utekli, za tři, dva, jedna teď, myslím pauza. Jsem prostě mostý a stále prostě mám nebo kašel a prostě bože krku, vyrěkám předočený, mám celkem asi 9 videí předočený, jasně, back. Pojď sem, pojď, Momo. Kamaráde, kde jsi? Pane bože, mě loupej. On je tady, jak to, že mě zabil, jak to, že mě ta lepší šera mohla zabít.
Dneska jsou tam smrti, to nechápu, jak by mohla zabít, tam přišel nám srdveze, to nechápu, jsem prostě mrtvý, oh my god, snad to dáme, a snad to dáme nějaké levely, a snad to otevřeme tu lokaci, tě mám žíže, mám psátelé, sorry. Výborný, já zase mě zabil, to nechápu, jak to, že mě zabil ta příšera, zvaná Momo, jasně, jo, are, yes, po desátý mě zabijí, ta příšera, jak to mám dát, real, jak to mám dát, to nechápu, snad to dáme, věřte mi, já to musím dát, to level, já to musím dneska dát, ten demoní level, dneska zabil 10krát právě, ta příšera, zvaná Momo, nevím, konečně rozumět, že nepohodě, psátelé, že nepohodě, okidoki, Snad to učuráme to Momo. Prostě to je rozbaví, mě to baví, já to točím právě, jaké rovky, pojď sem Momo, pojď sem, týpku, pohodě, dobrý, jsem schovaný, on nevíde sem, on mě viděl, ne, já jsem mrtvej, máme kabel, pohodě, tu Momo, mojna, teraz, pojď, kousek, Máme pásku, yes, konečně mi to jde, help, jasně, naše lokace, vyhrál jsem to, prosím, vyhrál jsem to, pojď, vyhrál jsem to, další část mapy a nejsem mrtvej, ok, ta části nemám být, další křínka, další blbosti, ne, já to nedám, to se nemá neschovat, tu se nemám neschovat, ale Momo je tak hloupý, on je hloupoučky, máme tyhle nůžky, yes, máme nůžky, čau Momo, to je na kód, cože, pane bože, je tu Momo, ne počítač, ale nestíhám to vzít, jaká item, na to čas není, musím se schovat, aby mě Momo nezabil, a všechno pohodě, nejsem mrtvej, pane bože, mám tyhle nůžky, kanipír a dám, nevím, co mám dělat, pojď. OK, to je 39, pohodě, ne, Momo, kamaráde, a nejsem mrtvej, OK, jak to, že mi viděl, jak to, že já jsem mrtvej, OK, kód s barem 39 a snad ta panové dáme, no to znova, cože, no to znova, dávám Ghostmod, já to dneska dodá, tak to dávám hodně Ghostmod, to nachystám, panové, jasně, naštíj se, co dneska dá, tento level, tak to zkusíme, modě Ghostmod, to nejde dát, to je mapa, nejde dát, ten level, fakt nejde dát, těžký hardcore, pojď, OK, kablík, dáme back, prostě ano, jak to, že to nejde, napadlo, chtěl jsem to dneska dohrát, modě easy, ale bohužel to musíme zkusit, modě Ghostmod, dneska musíme bohužel dohrát, dáme Ghostmod, OK, tu Momo, snad to dáme nějaké levely, oh my god, pojď, nastíž se, pane bože, a dáme si sedit tamhle, už rýka, psátelé. Máme nůžky, heslo je 39, máme konečně nůžky, heslo 39, mojna, pojď, žeby, OK, to je 613, oh my god, máme nůžky, je to 613, paráde, máme nůžky, pojď, to je 5, OK, psátelé, co je to, jaký kód, máme tohle, udělat co moment, ty nůžky, co dá dolů, to nejde dolů, ty nůžky, OK, to 5, jo, to je v části 5, ten část nic bohužel není, máme 5, jo. 5, 613, cože? 613, 5, snad to dáme, pojď. 613, 5, OK. 613, OK, 6, 1, 3, 6, 1, 3, OK, můžeme zpátky, 613, jasně. Pojď, Momo i paní, pojď, zpátky ne. Zpátky, 613, pojď. Zpátky, 613. 3,
Zpátky ne! 600! Pane bože, to nechci dávat znova! 600, 13, 39 a 5! Jak to je? Znova! Zpátky! Ne, to se stalo! 6, 1, 3, pojď! 3, teďkom 5 a 39! Je to otevřený, jsem to udělal celou dobu, já jsem to nevěděl, už to vím! Máme kej a vyhrál jsem to, OK, to byla easy mapa, jsem to nevěděl, jsem mu dát můj kosmot, jsem to nevěděl, už to vím. To je tohle. Já jsem odemčený, lokace a bum, vyhrál jsem to, bylo to easy, přátelé, bylo to easy, jsem dal naše levely, tím se nevěděl, tady začám, přes nějaký 9 tomu, 13 minut a bude další z této série a tak zatím čau, dáme tohle, prostě jsme to vyhráli, na 100% jsme to dali, moje kosmos, cože, to uznáme, přátelé, to uznáme a tak zatím a čau.